Povím vám příběh, který se v národě Komi předává z pokolení na pokolení. Z dob, kdy do vyšegotské krajiny začalo pronikat pravoslaví. Povím vám legendu o ztraceném skamenělém srdci slavného šamana Khalduna Kisky. To kamenné srdce, jak v Komi věří, bude jednou znovu nalezeno. Vždyť osud srdce je i osudem národa. Legenda praví, Khaldun Kiska nechtěl pravoslaví přijmout a proto pobořil první modlitebnu, kterou zde křesťané postavili. Misionáři se rozhodli Kisku zabít. Věděli však o jeho nesmrtelnosti. Vydali se tedy pro radu za novgorodským patriarchou. Ten jim řekl, jediný způsob, jak Kisku zabít, je tento. Ve spánku výjměte ze středu jeho těla ukryté vejce obsahující všechnu Khaldunovu sílu a zničte ho. Lidé poslechli. Vejce z těla výjmuli, v tu chvíli skamenělo. Kiska zemřel. Z nenadání přiletěl velký dravý pták, skamenělé vejce uchopil do pařátů a upustil ho hluboko v tajze. Neznámo kam. Křesťané se radovali a na místě rozbořené modlitebny postavili klášter, který tu stojí dodnes. Po ptačím vejci, Kiskově skamenělém srdci, jako by se od těch dob země slehla.